Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je Josef Skála. Myslím, že nemá smysl ho víc představovat, známe ho všichni. Pepo, přeju ti dobrý večer a jsem rád, že si spolu můžeme zase po nějakém čase popovídat na vlnách Svobodného rádia Studia Beta. Dobrý podvečer. Hezký podvečer tobě, Vláďo, hezký podvečer všem posluchačům. Ty už existuješ řadu let a máš dlouholeté publikum, které se dál rozrůstá. Já si velmi vážím toho, že mohu k těmto lidem promlouvat spolu s tebou. A už to, i ta naše tradice trvá možná 8-9 let, což už je porce, která stojí za to. Děkuji moc za pozvání dnes. Pepo, v první řadě, co nás zajímá oba, a nejenom nás. Já jsem v poslední době dostal několik mailů s dotazy. Proč vůbec se odvaláváme k ústavnímu soudu, když nám může být přece jasné, že jak ten ústavní soud rozhodne. Já jsem jim odpovídal, těm našim posluchačům, že to je ze dvou důvodů. Za prvé, protože mi vyšli, nebo nám, Svobodnému rádiu, i mně osobně, vyšel vstříc, co se týče Palmáre, náš právní zástupce. A za druhé, protože jsem se já i celé Svobodné rádio odmítli smířit s tak nespravedlivým rozsudkem, který nás označoval za viníky. Tak jak to vidíš ty, prosím? Tak dovol mi to rozšířit malinko o úděl Juliana Assange. Ten samozřejmě čelil ještě mnohem vážnější kriminalizaci, 13 roků v podstatě. A aby mohl jít na svobodu, tak nakonec musel přiznat svoji vinu ve směrech, které jsou, všichni víme, že tomu tak není, ale udělal to. Nám to nabízeli také a my jsme se rozhodli přeci, že budeme hájit pravdu, že budeme hájit to, co dokážeme doložit a tak dále. Já nevzdávám naději, Vláďo, že projeví soudci ústavního soudu občanskou odvahu. Já do té doby, než budeme znát jejich verdikt, tak stále jsem v jakési naději, že to jsou přeci lidé, kteří by mohli občanskou odvahu projevit. A pokud si přečtou všechno to, co jsme jim ve své stížnosti ústavní zaslali a co je opřeno už i o dovolání, odvolání a tak dále z těch předchozích soudních instancí, tak by museli se k tomu postavit určitým způsobem. Uvidíme, jak to dopadne. V případě, že to tak nebude a že v podstatě dají prst na to, co se odehrálo v předchozích fázích, což samozřejmě vyloučit nemůžeme, atmosféra tomu jako je nakloněna, tak já osobně to vnímám jako investici do budoucnosti. Není možné, aby se o nás tvrdili věci, které jsme prokazatelně neudělali. V rozsudcích se uvádí prostě i věci, jako že jsme popírali katyňský masakr, jsme popírali exhumaci a spousta jiných věcí, které očividně pravdou nejsou. Stejně tak nikdo nám nedovolil projednat důkazy obhajoby, které jsou mimořádně pádné. My jsme stále v té podmínce, já to nebudu dál rozvíjet, ale já osobně jsem připravený prostě do posledních instancí. Stále nestrácím naději, že ústavní soud zvrátí ta nesmyslná rozhodnutí předchozí. V případě, že ne, já osobně půjdu k tomu Evropskému soudu pro lidská práva. Já se pomalu k tvému názoru přihlásím nebo hlásím, protože z jednoho prostého důvodu, protože my nejsme žádní zločinci a to, co jsi řekli, je pravda. Navíc nás obvinili z toho, že popíráme holokaust. A my jsme o tom nehovořili ani jediným slovem. Jo, takže je to celku. Nehledě na ustanovení České ústavy, která jasně říká, že každý člověk nebo občan České republiky má právo na rovný soudní proces, včetně předkládání důkazů ve prospěch obviněného. Nám nepovolili ani jeden jediný. Tak. A oni, já to dopovím, ty důkazy, pokud by dovolili je projednat, tak by se ukázalo, jak je to z důkazy druhé strany. Ano. Všechny ty přímé důkazy, domnělé přímé důkazy, jsou falzifikátem. Tady tu jednu větu vyslovím nahlas a jinak to nechme asi vidět. Já jenom reaguju na to, že se to naše posluchače zajímá, že jo, vyjadřují nám podporu a za to já jim děkuju všem, protože
opravdu není možné, abychom sklapili uši a, jak se říká, obsah stáhli vás mezi nohy a nechali si na sebe štěkat cizím psem. Asi tak nějak. No. Další věc, která by mě zajímala, máme za sebou evropské volby. Já se na to bych rád, aby si se podíval ze dvou rovin. Za prvé z roviny českých voleb, výsledku českých voleb, a druhý dotaz z roviny evropského společenství, tedy Evropské unie. Jo, protože já v tom vidím velké, osobně velké úskalí, ale k tomu se ještě dostaneme. Takže povídej, jak vidíš nejdřív ty výsledky voleb u nás. Tak naše volby nebo účast a výsledky voleb do Europarlamentu v České republice dali jakousi žlutou kartu do jisté míry té pětidemolici, to je nesporné. A ty protestní hlasy, kritické hlasy zesílily. Je to tím zajímavější, že i volební účast byla větší, takže to těžko někdo může připisovat pouze takzvaným skalním voličům. Zajímavá je struktura toho, jak kdo dopadl z těch, od koho by se čekalo, že tedy se stanou mluvčími. Já jako komunista pochopitelně nemohu nemít radost z faktu, že ta koalice stačilo, vyskočila k hranici téměř 10%. To je nesporný úspěch a je o to významnější, že k němu došlo po v podstatě 20 letech neustálého propadu hlasů pro KSČM s jednou jedinou výjimkou voleb v roce 2013, které měly velmi specifické podmínky, padla Nečasova vláda a jaksi nálady byly zítřené a tak dále. Jinak to šlo dolů, dolů a dolů. Teď je to nesporně úspěch 9,5%. No, drtivá většina ostatních, téměř všechny ostatní mimo parlamentní opoziční síly dopadly velmi špatně. Ano. Já se mohu jaksi s určitou jízlivostí usmívat nad výsledkem obou sociálních demokracií. Protože chtě nechtě, lidé jako já jsme dostali velké zadosti učinění vůči těm, kdo se většině oháněli jakýmsi bohumínským usnesením. Tvářili se, že jak si my, když budeme procházet kolem Lidového domu, tak bychom měli asi pokleknout a nějak tak poprosit a možná, že nás někdo jako veme k nějakému jednání a pak se ukáže a tak dále. No, kandidovali dvě sociálně demokratické strany a dopadly příšerně. Dopadly příšerně. A já to zároveň neříkám s radostí v hlase. Já si myslím, že je škoda, že i tato část v tuto chvíli mimo parlamentní opozice je na tom tak zle, protože chtě nechtě, prostě my potřebujeme co nejširší okruh sil, které jsou nějak kritické vůči nynější vládě a establishmentu a politice, mnohem životaschopnější, než tomu je. No, úplně tragicky dopadly všechny ostatní subjekty, které často mívají také velké oči. Oni mají vždycky 0,0 něco procenta. A tentokrát někteří chodili a měli pološílený výraz v očích a říkali, že budou mít 11%. Jo. Nebudu je jmenovat, to není potřeba. Nejsou tady, nechci vyvolávat nějaké rozmíšky. K mému překvapení dopadl velmi jaksi neúspěšně i Jindřich Reichl a jeho PRO. Já jsem očekával, že po těch velkých investicích, které do toho projektu byly vloženy, přeci jenom, že dostane třeba, nevím, 5-6 nebo tak procent. Nestalo se. Osobně mě mrzí výsledek SPD, který je za očekáváním. Jsem ale rád, to musím říct si nahlas, že se Ivanu Davidovi, a nejen protože je to můj přítel a kamarád, že se podařilo přeskočit na té kandidáce Petra Macha a že se stal znovu europoslancem. To je jistě velmi dobře, je šance prostě mít dalšího spojence v Evropském parlamentu a nejenom tam. Ivan je přeci velmi aktivní na domácí politické scéně, velmi pravdivě informuje o tom, co se v Evropské unii odehrává a to pomáhá prostě i bych, orientaci naší a tak dále. Či z tohoto hlediska jsem rád. No a samozřejmě jsem rád, že dostali s prominutím na zadek i některé ze součástí toho spolu, toho se slepence. Takže asi očekávali mnohem více, dopadli vesměs jako sedláci u Klumce, tedy s výjimkou
podstatě SPD, pardon, omlouvám, Fico ODS, moc se omlouvám, to bylo přeřeknutí. A takže rýsuje se tu jakási šance na změnu poměru sil, ta zdaleka není ještě dostatečná, je třeba na tom pracovat dál. No pokud je o ten subjekt motoristé a přísaha, tak to je překvapení, to je třeba si přiznat. Já osobně to připisuji několika málo věcem. Za prvé tomu, že téma zachovat spalovací motory nesporně obráží velmi široký zájem české veřejnosti. To se jim podařilo, to je třeba prostě konstatovat. No a jinak stojí zatím Václav Klaus starší, stojí zatím vlivné síly v zákulisí, stojí zatím i z té kapitálové skupiny. Je to pravicový projekt, to nemá cenu si namlouvat, že to je jinak. A já žertem dodávám, že jistě volili, takhle muži volili Filipa Turka asi proto, že rádi řídí velká auta a on se tvářil jako takový manekín této skupiny naší populace. No a ženy od jistého věku zejména výš, nesporně, zejména pokud nemají dostatek ženského štěstí, když to řeknu hodně diplomaticky, tak možná měli takový vlhký sen, že kdyby padl pohled Filipa Turka na ně, tak možná, že by si třeba i užili nějak a tak dále. Tak prostě, já si myslím, že ale je to tak? Jeho nesporný chlapský prostě jako kukuč a celková stavba těla a tak dále, sehráli určitě svoji roli a to do politiky patří, to jako je třeba říci, že když někdo je kus chlapa, tak se podle toho chová, no tak halt, prostě to je magnet na některé voliče. Z toho hlediska to bylo chytrý. A ještě, ano, naprosto souhlasím, a ještě bys tam byl, co říkáš na ten jeden aspekt, který já zdůrazňuji, a to, že se tam objevil někdo nový. A lidi jsou přirozeně zvědaví na nové koště, protože to vždycky dobře mete, a tak byli zvědaví, co tenhle ten člověk, který využíval ke své popularitě maximální míře sociální sítě. Já, ať jsem sešel na kterýkoliv sociální síť, tak na mě vyskočil Filip Turek, až jsem se bál jít na záchod. A toho opravdu jako novou postavu na té scéně, tak jestli i to nebylo jednou z příčin úspěchu motoristů a přísahy pana Šlachty. Určitě, já s tebou souhlasím. A celkově bych řekl, že tentokrát evropské volby byly velkým dostihovým oválem marketingových prostě šarát. Tak, přesně tak. Poměrně málo se jako diskutovalo a bylo znát, jaké jsou vlastně programové rozdíly. Samozřejmě v některých případech trošku víc, ale byl to především marketingový střet, stálo to taky adekvátní peníze a máš pravdu, že tomuto subjektu se dařilo pracovat velmi aktivně, no, a nebyl sám z toho hlediska. Nebyl sám, ona velice aktivní, byla i Kateřina Konečná. A ač objektivně musím uznat, že už jsem to tady říkal a zopakuju to, nejsem volič Kateřiny Konečné, nejsem její příznivec, ale přesto musím uznat, že její a jí zvolená kampaň byla ze všech subjektů, které se dostaly do Evropského parlamentu, nejlepší. Jsem rád, že to říkáš, Vladimíre. Já si myslím, ano, že Kateřina byla velmi pracovitá, byla bojovná, bylo o ní slyšet hodně, takže ano, to je třeba prostě konstatovat jako velký plus. Co se týče SPD, tak já předpokládám, že tam ten debakl, nebo já jsem to označil jako debakl, pár dní před volbami to ještě vypadalo, že by měli i šanci dosáhnout na 3 poslance, tak ten přičítám 2 faktorům. Za prvé velmi nešťastně zvolenému lídru, při vší úctě k intelektuálním schopnostem a znalostem pana Petra Macha, tak ale jako lídr zdaleka nedosahoval těch kvalit, jako třeba pan Turek nebo paní Konečná, a to nejenom v argumentaci, ale hlavně ve tvrdosti, a to se lidem líbí. To byl jeden fakt. A druhý fakt to byl, že se ukázalo, že negativně založená kampaň nepřináší úspěchy.
Já dovolíš, když dovolíš kratit se jenom navážu. Česká politická scéna celkově strádá tím, že kritiky je hodně, ale strašně málo námětů konkrétních, ano, jak ano, řešit ano. velké problémy naší země. A to bylo znát i v těchto volbách. A žel, máš pravdu, bylo to znát i na kampani SPD. Vem si jenom pan Turek. Znova opakuju, ani mým favoritem nebyl, není a nebude, protože já se domnívám, že on je to člověk velkou politikou nepolíbený, tedy panic, který si uchopil jedno téma a lidi mu to věřili. Když se dostanu Evropského parlamentu, zruším zákaz výroby spalovacích motorů. Každý rozumný člověk si musel říct, chlapče, kecáš nesmysly, ale spousta lidí mu to uvěřilo. A spousta lidí má strach, že se přestanou dělat. Co si budem povídat? Já bych si neuměl představit, že bych kupoval šíleně předražené elektromobily, který bych se dostal do Mladé Boleslavy. Když bych jel zpátky, tak bych v zimě, tak bych musel jít v eskimáckém obleku, abych nezmrz. Takže tomu právě tomuto lidi uvěřili. Není to taky ta jedna z příčin toho jeho úspěchu? Určitě, Vladimíre, a já osobně sdílím názor mnoha pozorovatelů, někteří to říkají nahlas, někteří tak pološeptem, že to je taková kometa, která vyletěla a nikde není řečeno, že dosáhne srovnatelného, ba vůbec úspěchu v parlamentních volbách nebo ve volbách do poslanecké sněmovny v příštím roce. Nikde taková záruka není. Tak a teď jsme se dostali díky tobě k dalšímu tématu, ale já půjdu do dřívějších voleb za 3 měsíce, ani ne. Myslím, že 21. 22. září, jestli se nemýlím, by měly být krajské volby a volby do třetiny Senátu. Domníváš se, že se v nich zopakuje scénář evropských voleb? A nebo tam budou už hrát jiné aspekty, jiná rétorika, jiné osoby, osobnosti a že tam budou převažovat už programy nad emocemi? No, jist si tím nejsem. Je pravda, že ti, kdo byli úspěšnější teď v eurovolbách, se pokusí nějakým způsobem z toho vytěžit i v těch krajských a připustme senátních volbách a z části se to může podařit. Ale marná sláva, sestavit kandidátku o 21 tvářích a 7 náhradnicích je přeci jenom mnohem snazší, než sestavit kandidátku ve 13 krajích, kandidátky. Praha, jak známo, není. Ano, není. Ve Praze se nevolí v krajských volbách, ale v komunálních. Ano. No, takže tam je to jako, já to třeba znám, podle toho stačilo, tam téměř všechny tváře, které nějak zazářily na té kandidáce do Evropského parlamentu, jsou zastoupeny ve směs, teda na solidním místě, ne vždycky použel, na těch kandidátkách, které jsou pod hličkou, stačilo i do krajských voleb. Nicméně těch tváří tohoto typu je samozřejmě méně dokonce než 13. Jo? A myslím si, že to též platí u jiných subjektů, které se budou zápolit opozice v krajských vládách, v zastupitelstvech a vládách. A nevím, do jaké míry tentokrát budou hrát více roli ta lokální témata. Nebývá to až tak zvykem, byť býval stereotyp si myslet, že jako to všecko je o problémech daného kraje. A nevím, jak obstojí strany, které patří do té velmi neúspěšné pětidemolice. Chci věřit, že by mohly utržit další velké porážky v krajských volbách. Mohu se mýlit. Možná, že to tam lidé vnímají jinýma očima. Uvedu příklad. V jižních Čechách ODS vede a zastupuje hejtman Kuba. Ano. To je člověk, který zdá se tu roli hejtmana zvládá docela jako efektivně. A vím to i od levicově smýšlejících spoluobčanů, že jako se dívají na jeho práci poměrně pozitivně. Tam může ODS možná zabodovat výrazněji než třeba v evropských volbách. Do jaké míry tohle platí o jiných krajích, to nevím a myslím si, že to neplatí. Myslím si, že on je docela výjimečnou personou i z tohoto hlediska. Takže já, Vláďo, mám spoustu otazníků,
a netroufám si hádat z křišťálové koule a možná nás čeká celá řada dalších překvapení. Bylo by dobře, kdyby ty krajské volby a připustme z části i senátní jako rozvinuli ten v něčem slibný trend, který byl nastartován teď v eurovolbách, to znamená další oslabení těch dinosaurů prostě z pěti demolice a řekněme vzestup a postup těch, kdo jsou v opoziční prostě pozici vůči nim. Ovšem v krajských volbách budou též, jako vždycky, nemálo zastoupeny i subjekty, které mají vysloveně regionální rozměr a regionální dosah. Do jaké míry mohou oni uspět vůči jak součástí dnešní exekutivy, tak součástem dnešní exekutivy centrální, tak klíčových opozičních nebo klíčovým opozičním subjektům, to je pro mě velikou hádankou. V Ronský, teda v posledních parlamentních volbách spadlo pod stůl neuvěřitelných přes milion hlasů. Já jsem tady nabádal a doufal, že v těch evropských volbách lidé pochopí, že ty evropské volby nejsou o ničem, že důležitější jsou tuzemské volby než ty evropské, protože to, co nám nařídí Evropa, tak se teď bude v podstatě konat tady u nás. 80% zákonů, které schvaluje sněmovna, schvalovat musí na základě Lisabonské smlouvy. A přesto propadlo, protože kandidovalo neuvěřitelné 30 subjektů, tak, nebo 29 vlastně, jedni si potom vzdali, tak propadlo skoro 500 000 hlasů, asi 460 tisíc hlasů, jak jsem se dočetl. Pepo, můžeš vysvětlit, proč lidé furt tvrdošíně volí takové strany, jak tam byly některé ty strany úplně nesmyslné. Jo, tam byly pivaři nějaký, nebo tam byl neustále kandidující a nikdy neuspěvší Petr Cibulka s tím svým půlstránkovým názvem. Co pak ti lidé si už neuvědomují, že tím rozdrobováním těch hlasů si sami nad sebou utínají jeden pramínek lana nad za druhým nad visícím damoklovým mečem? Hezky si to řekl. No, já myslím, že někteří z nich mají čistě hamižné cíle. Tam, pokud mě paměť nešálí, tak při překročení mnohem nižšího prahu, než je 5%, už lze nárokovat určité peníze za výsledky ve volbách. Mám dojem, že to je nějaký 1%. Ano, 1%. 1%. Tak, no a jako snít o překročení 1% je přece jenom něco jiného, než snít o překročení 5%. Ano. Některé ty subjekty jsou takové trucovité spíš, nebo recesistické, možná, já nevím. Ale máš pravdu, že už jsme se o tom bavili zpočátku. Některé z jiných skupení znovu a znovu dělají tu samou šílenost, to se nedá nazvat chybou už, a drobí tím tu opoziční scénu, až si někdy člověk říká, jestli za nima někdo nepřišel. Přesně tak. Jo, jako nějak mě neodměnil za to, aby to dělali, já si to dokážu představit. To jako nemohu to tvrdit, ale dokážu si to představit. A možná, že to v některých případech tak bylo. No je to k ničemu. A ty říkáš 500 000? No ono, kdyby se to extra, jak si, převedlo na obvyklou účast třeba v parlamentních volbách, tak bychom se dostali docela blízko k tomu milionu hlasů, které propadly v roce 2021 ve sněmovních volbách. Jo. Plus k tomu já vždycky dodávám, v této zemi i v těch sněmovních volbách, když je účast k 60% nebo kolem 60%, tak se neúčastní voleb vůbec téměř 3 miliony lidí. Nejsou celé 3, ale je to více než 2, výrazně více než 2 miliony lidí. Tak a to je přeci obrovský rezervoár, kdy tito lidé nemají důvod někomu dát důvěru, ztratili důvěru vůbec v smysl účasti v uplatnění svého občanského práva. A to je nepochybně proto, že žádný z těch subjektů neoslovil natolik, aby si řekli, že aha, tak tady je reálná naděje, že jako můžeme něčeho dosáhnout.
A myslím, že na tomhle je třeba prostě pracovat velmi intenzivně a má to dvě součásti, já to říkám pořád. První je, ta mimo parlamentní opozice se musí dokázat rozkročit podstatně víc do šířky a najít společnou řeč. A to je řešitelné, když se k tomu přistoupí náležitým způsobem. Musí to být naprosto rovnoprávné partnerství. Bez ohledu na velikost jedných či druhých prostě účastníků. A za druhé, musí mít nějaký mnohem jaksi konkrétnější program takové si skupiny. Ani jedno, ani druhé se zatím neděje. Jestli se toto nepodaří do sněmovních voleb v roce 2025, tak já se obávám, že ta naděje, která tu trošku jako se zjevila ve výsledcích eurovoleb, že může být znovu zmařená. To by pro Českou republiku mělo mimořádně negativní důsledky. To máš pravdu, k tomu se ještě dostanu. Já jenom bych chtěl na tvůj názor. Já jsem zaregistroval hned po evropských volbách vyjádření Jindřicha Reichla a i tady v rádiu jsem to kvitoval jako dobrý počin, který prohlásil, že podle výsledků evropských voleb je naprosto zřejmé, alespoň jemu, že se musí spojit v dalších volbách ta opozice do široké, aby se rozkročila do široka, aby eliminovala to, co udělali ta pětikolka, co udělali v roce 2021 těm ostatním stranám. A dokonce prohlásil, že by nevylučoval ani spolupráci s SPD, na kterou dlouhá léta útočil. A já to považuju jako vstřícné gesto. Budu se o tom bavit s Jindřichem Reichlem příští úterý, kdy ho tady přivítám. Takže co říkáš ty na tohle, na takovýhle... Jindra Reichl je jeden z nejvýznamnějších dalších článků, no on a jeho pro, dalších článků té mimo parlamentní scény, když se podíváš na výsledky těch voleb, on dosáhl lepšího výsledku než obě sociální demokracie. Ano, ano. A další prostě mimo parlamentní subjekty. Já mám s Jindrou takový vztah normální, jako tykáme si. A ten vztah začal 3. září roku 2022 na té velké demonstraci na Václavském náměstí, kdy jsme se viděli poprvé a oba jsme tam vystupovali. A já se k němu přistoupil, on je téměř o generaci mladší než já, mu říkám, budem si tykat, jestli nemáte nic proti tomu. Jindro, ty seš nesporně politický talent a pojď tady si podáme ruku, že to nebudeš zkoušet zády k nám nalevo. On mi to slíbil. Pak šel jinou cestou, já jsem s ním párkrát na to téma hovořil, on měl ty svoje argumenty, že kam přijdeme my, jaksi, takže mu to sníží o desítky procent, já nevím, účast a tak dále. No, já si myslím, že život nedal za pravdu této verzi a chci věřit, že Jindra je natolik člověk racionální minimálně, že dokáže z toho vyvodit nějaký závěr. Já osobně jsem připraven se s ním sejít a diskutovat o tom, zda bychom mohli spojit síly v tom širokém seskupení. Někdo mi to možná bude mít za zlé a mě to je úplně jedno. On samozřejmě je v řadě jaksi názorů jinde, než třeba já osobně. No ale my potřebujeme prosadit priority, které o nich může dojít ke shodě. To přeci dneska je taková situace. Tože potom, až bychom se vyvíjeli dál, se ocitneme v nějaké polemické vzájemné roli, no pochopitelně, to je normální, tak to v životě chodí. Čili takhle ještě jednu věc a to je vždycky moje debata s lidmi z SPD, a ty víš, Vladimíre, že jsem s drtivou většinou z nich ve velmi férovém, dá se říct i kamarádském prostě vztahu, tykáme si a tak dále a já vždycky říkám, chlapi, neblázněte, vy jste parlamentní strana, tak vy půjdete svojí cestou logicky. Pokud někoho chcete vzít na svoje kandidátky z těch malých subjektů a on s tím bude souhlasit, tak to je vaše svaté právo. Ale já tu mluvím o něčem jiném. Já tu mluvím o široké mimo parlamentní scéně, která by měla udělat vše pro to, aby se dokázala sjednotit do jednoho velmi, velmi jaksi efektivně pojatého projektu a bloku, který půjde prostě společně i do těch voleb. A pak, když to vyjde a dopadne tak, jak by si přála SPD, a když dopadne tento subjekt, no, tak jsou dva významné subjekty v zákonodárném sboru, které mohou nějakým způsobem spolupracovat a posilovat váhu, řekl bych, toho vlasteneckého, protiválečného, demokratického, protifašistického křídla, řekl bych, české veřejnosti a politiky. Já to vidím takhle. Já taky. A říkám ještě, já to říkám ještě tvrději. Já říkám jednu věc. Pokud nechceme
teďka mluvím jako za sebe, abych nebyl personifikován někomu. Pokud my, lidi, kteří máme zájem o České republiky, o Českou republiku, o lidi v ní, je to naše vlast, milujeme ji, tak pokud bychom chtěli my všichni zabránit propadání těch hlasů do té široké rozvětvené rodiny takzvaných vlasteneckých stran, o kterých ani nevíme, jestli, jak si správně řekl, některé nejsou vzniknuvší pouze z něčí vůle a za něčí peníze, tak se musíme do těch voleb spojit, abychom získali ty hlasy propadávající. Vždyť to je ohromná síla. Ale teď minulý týden přijala sněmovna, jak jinak, zákon o korespondenční volbě. Pokud budou platit, je to u ústavního soudu, platit všechna, nebo platit všechny podmínky, které si tam stanovila pětikolka, Pepo, bude ještě smyslem chodit k volbám, když je předem jasné, že si tam nainstalují tolik hlasů, aby byli u koryta i nadále? Teď to není možné kontrolovat. 7 států Evropské unie to zkusilo a zrušili pro podvody, zrušili korespondenční hlasování. Teď tam stačí, tam přijde člověk a napíše tam dopis nějaký a pošle ho a bude platit hlas. A co když ten člověk napíše těch dopisů s adresami těch skutečných lidí, ale z 20, 30? Jak to budou kontrolovat? Má to potom ještě vůbec smysl? A sama Pekarová řekla, když se jí ptali, TOP 09 má 1,5%, jak chcete mluvit o vyhrání volby? No my prosadíme korespondenční volbu. Ona se tím přiznala. Ano. Máš pravdu, oni to ani neskrývají, že to je pro ně stéblo, kterého se ano, ptají. Ano. Tam je bohužel ještě kombinace s dalším velkým podrazem. První je ta konstrukce té korespondenční volby, která pochopitelně umožňuje roztodivné, nepěkné věci, ale k tomu ještě přistupuje ten zákon o rozšíření, možné rozšíření prostě okruhu lidí s českým občanstvím. Tak, a ten je ještě horší. A to se i ty zdroje, které jak vypotil sám establishment, dostávají k přiznání, že ve finále se uvažovat až o, řekněme, 2,5 milionech lidí, kteří žijí v zahraničí a mohli by spadat do této kategorie. Protože tam se říká, že by to mohlo být do 3. až 4. kole. Ne, ano. To jsou lidé, kteří tady dávno nežijí, někteří z nich možná neumí ani česky, nebo velmi chabě, a nemají absolutně žádný zájem vlastní na zvelebování této země, protože tady jim to může být úplně jedno. Oni mohou prostě něčemu takzvaně fandit. A do toho jeden významný právník přišel s analýzou, která žel nepronikla do širšího veřejného mínění, ale já ji tady kratičce zrekapituluji. Jaké typy zbraní budou chtít, aby Česká republika nakupovala, ještě řeknu ve zkratce, například ve Spojených státech a jinde, lidé, kteří žijí třeba za Atlantickým oceánem a měli by příležitost nově hlasovat o tom, kdo má sedět v poslanecké sněmovně. No tak samozřejmě těch zbraní, které předpolí, když to tak řeknu, brání Spojené státy a nikoli Českou republiku. Jo, to prostě protiraketové a jiné. Prostě celou řadu zbraňových systémů, které hrají tuto roli, to znamená nikoli, že by bránili nějak efektivně Českou republiku, ale prostě drží ten konflikt daleko od amerických břehů. Ano. To tak řeknu. Jo. To je po mém soudu velice moudrá úvaha. On ji vyfutroval i celou řadou pozoruhodných jako detailů. Dal si tu práci a spočítal, kde kolik těch lidí, kteří by mohli se stát nově voliči v našem případě, se nachází. A vyšla mu tato hypotéza. Já osobně ji nepovažuji za žádnou konspirační bláznivou teorii. Naopak, já se domnívám, že může být jedním z motivů té příšerné konstrukce a příšerného podvodu, který na nás někdo prostě v kombinaci rozšíření možností prostě získání občanství a tedy volebního práva a korespondenční volby, že toto na nás prostě někdo straží. To je velice zákeřná, záludná intrika
A máš pravdu, že pokud by se jí podařilo prosadit ze vším všudy, i dovést jí do příslušných organizačních prostě opatření a tak dále, tak tam stačí přeci při té dnešní patové situaci v české politice, tam stačí, aby se takto získalo 200-300 tisíc hlasů někde a poměr sil v té sněmovně by to významně změnilo. Přesně, ano, tak. A někteří dokonce říkají, že by, kdyby se jim trošku jenom dařilo, ty kazy světi, prostě ta druhohorní pravice česká, mohly v určité situaci získat i ústavní většinu, což by bylo smrtící pro jakoukoliv smysluplnou perspektivu České republiky. Ale já jsem tady měl před časem Jana Schneidera a ten při této debatě o tomhletom zaprvé, ono se nedá oddělit korespondenční hlasování a nově získávání občanství, ono to je spojité nádoby. Jo? Ono jedno to je podmíňuje druhým a právě proto to dělají, aby získali až ty milion, a taky jsem dokonce někde četl až 2 miliony hlasů. A pan Schneider přišel s jednou krásnou myšlenkou. Já jsem se ho ptal, jestli můžu ventilovat. On mi to dovolil. V době první světové války české legie ovládaly strašně dlouhou dobu transsibirskou magistrálu. Za tu dobu je popsáno, že po nich se vyloženě drásaly opuštěné ženy v těch vylídněných od mužů, vylídněných vesnicích podél té transsibirské magistrály. Takže tam bude roztroušeno spoustu lidí a potomků s českými geny. Co by asi náš establishment dělal, kdyby se přihlásilo 2 miliony nebo řekněme 1 milion lidí se žádostí o přištění českého občanství, protože by čestným prohlášením uvedli, že jejich otec byl, já nevím, nějaký voják s jménem z toho českého kontingentu těch ruských legionářů. Co by asi náš stát potom dělal? To je moudrá myšlenka od Honzy Schneidera, já jeho moudrost životní velmi oceňuji a i proto jsme takový přátelé a kolegové. No, je to krásná jízlivost od něj. Já jsem si téměř jist, že kdyby se toto stalo, nebo kdyby dokonce nějaké úřady ruské se rozhodly, že to budou nějak stimulovat, tak že by určitě český establishment prohlásil, že v případě Ruské federace to přeci nemůže platit. Ano, to je ano. Stát natolik nepřijatelný pro českou věrchušku, že prostě by to zakázali a smělo by se to pouze v zemích, které jaksi má ráda, ta pětidemolice a možná Ukrajina by to byla, nevím jestli celá, možná, že jenom pravobřežní. Pravobřežní. To jsou spekulace moje. Ale jinak Honza má dobrý nápad, ano. No, ono, tak podívej se ale zase na druhou stranu, co udělala ruská strana, když se tady vyskytly ohromné problémy u těch Ukrajinců, těch běženců, kteří nechtějí se vracet do Ukrajiny, na Ukrajinu pro pasy, a protože by tam okamžitě zahaftli a verbíři, no tak Ruská federace jim nabídla, ať si zajdou všichni ti Ukrajinci, co jsou mimo Ukrajinu, v Evropě všude, na ruské velvyslanectví, že jim velmi rádi dají ruské občanství a ruský pas. A to bylo oficiálně sděleno. Aspoň tak, jsem to tak čet. Tak nesporně i toto je pokračování širší vlny. Je notoricky známo, že do Ruska odešlo několik milionů Ukrajinců. Ano. Jen od toho 24. února roku 2022. Že tam dezertují vojáci, mnozí prostě z fronty, z toho mlínku na maso a tak dále. Čili jako, dokážu si představit, že to někteří využijí. Čo oni mají teď zablokované, ty ukrajinské úřady se zachovaly k těmto lidem velmi jako tvrdě a nevím, jestli všude, ale v řadě zemí západoevropských mají zablokovaný přístup k prodloužení pasu a k získání prostě nějakých administrativních předpokladů dalšího pobytu i v těch západoevropských zemích. Protože ty konzuláty ukrajinské mají zákaz jim to poskytovat, když jsou-li ve věku, který je
na který se vztahuje prostě branná povinnost. No to je 18 tak, až 60 let, to jsou skoro tak, všichni, tak, že jo? Tak. Takže tam vzniká velice zajímavý konflikt, který se bude jistě vyvíjet. Já to říkám s takovým hořkým smíchem a mě teda vyděsil ještě víc článek, který vyšel před pár dny v Parlamentních listech. Napsal jeden z redaktorů, já jsem nenašel jeho podpis, tuším, který by to mohl být, samotných Parlamentních listů, který poměrně podle mého soudu moudře a prozíravě se zamyslel nad tím, co se stane v České republice, až ta válka východně od nás zřejmě dopadne tak, jak asi dopadne. A tam, já možná nepoužívám přesně jeho slovníku, on říká, že Česká republika se v tom případě stane jedním z klíčových útočišť toho, co na Ukrajině jako je vůbec nejhorší ze všeho. Jo? To je prostě příslušníků represivních složek. Prostě lidí, kteří budou mít velmi nečisté svědomí vůči spoluobčanům a ve chvíli, kdy tam znovu zavládnou nějaké demokratičtější poměry, no tak by se ocitli zřejmě někde v hledáčku orgánů činných trestním řízení, prokuratury, prostě soudu a tak dále. A možná i Česká televize by se nestačila divit, kolik takových lidí je a tak dále. A oni budou mít velice žhavý důvod vzít na ramena a redaktor Parlamentních listů se vyjádřil v tom smyslu, že Česká republika velmi pravděpodobně bude jedním z klíčových útočišť. No a k tomu ještě dovolíš ještě jednu poznámku, která mě nastražila také. Ve Španělsku španělská armáda cvičí nějaké ukrajinské vojáky na náklady španělského daňového poplatníka a tak dále a k svému velkému překvapení za několik dní zjistila, že z toho kontingentu se odloupla nemalá část a začala cestovat po Španělsku a místo, aby se učili ovládat nějaké zbraně, které mají použít potom na té frontě, tak začali monitorovat velice dotěrně právnické i fyzické osoby, které zaujímají kritický vztah k Zelenského režimu, nebo dokonce mají nějaké sympatie možná k Ruské federaci a tak dále. Jakési černé listiny prostě začaly dávat dohromady. Jo? Španělské úřady se velmi podivily a začaly nějak se jako dotazovat jejich velení a dokonce i v Kyjevě, jako co to má znamenat. Dostalo se jim, jak jsem vyrozuměl z těch zdrojů, kde jsem se o tom dozvěděl, velice arrogantní odpovědi, že přeci do toho jim nic není, že už v tom Španělsku jsou, takže to je jejich svaté právo prostě si posvítit na lidi, kteří nejsou dostatečně jaksi vstřícní a nevím, nemají dostatečné sympatie k tomu zelenskému režimu. Takže to si myslím jedno s druhým souvisí a pokud by nás mělo potkat něco na tento způsob, bylo by to podle mého soudu velmi nepěkné a jak každý ví, tak organizovaný zločin východního slovenských hranic má, a to platím nejenom pro Ukrajinu, má ještě mnohem drastičtější metody, než jaké má prostě organizovaný zločin, řekněme západně od slovenských hranic, takže běhá z toho trošku mráz po zádech. Bezpečnostní expert Jan Skalický mimo jiné bude tady u mě v pondělí a budeme se bavit také o tom všem, tak ten dokonce tvrdí, Pepo, že až ta válka skončí na té Ukrajině, ať skončí, jak skončí, ale jednou skončit musí, tak Česká republika se stane rejdištěm největších mafiánů, perfektně vyzbrojených, naučených zabíjet. To znamená, že jim padly veškeré psychické lidské zábrany. Každému válečníkovi padnou tyhle ty zábrany. A tohle všechno začne řádit v České republice, protože teď mají obavy tito mafiáni a tyhle ty různé organizace, že kdyby je naše orgány činné v trestním řízení, tedy policie, řekněme, a soudy, kdyby je chytli, šupem je poslali na Ukrajinu, no tak okamžitě by šli do první linie. Ale jakmile ta válka skončí, tak se přesně to říkal, začnou tam dít, vyšetřovat všechny ty válečné zločiny spáchané oběma stranami a oni budou utíkat k nám. A Ukrajina má vážení nejvíce zbraní na světě na počet obyvatel.
Mám na mysli ruční zbraně. A dokonce jsme viděli já osobně video v tom po roce 22, kdy úřady ukrajinské rozdávaly volně přišetřím Kalašníkovi a na A zásobníky. Kdo přišel, tak ho dostal. A tohle všechno bychom tady mohli mít my. Bohužel máš pravdu, Vladimíre. A mě je strašně líto, že by se to obrátilo nakonec i proti normálním Ukrajincům, kteří s touhletou verbeží nemají nic společného. Tady přeci pracují desetitisíce slušných, udřených slušných chlapů, kteří pomáhají ve stavebnictví a jinde. Já je vydal mnohdy od 7 do 7, prostě mají pracovní dobu, včetně soboty. Mívají trošku nižší příjmy prostě než ti naši dělníci. Živí rodiny vzdálené někde tam prostě. A pokud by se měla zvednout nálada v naší zemi nepřátelská vůči Ukrajincům, tak to odnesou i tyhle ti lidi. A já vím, jak to bývalo v minulosti v 90. letech, kdy tito dělníci mnohdy cestovali domů na podlaze autobusů z nádraží Florence a podobně leželi, aby je neviděli mafiáni, kteří vybírali desátky prostě, dělníků. Jo. Nikdo je neochránil, jako bohužel tehdy z našich mocenských složek. Čili nejenom, že by se to velmi nepěkně promítlo ve vztahu k nám, kdo jsme Čechy a jsme občany této země léta a někdo by si dokonce mohl jako vymýšlet o nás, že jsme nepřátelé nebo já nevím co, ale obrátilo by se to ve finále i proti Ukrajincům, kteří si nic podobného nezaslouží. Já bych právě řekl, že mě je nesmírně líto ukrajinského národa. Já jsem si nedávno přečetl, že ukrajinské bezpečnostní úřady zachytili autobusy a nákladňáky a bylo tam víc než stovka mladých kluků, kteří utíkali za hranice do Maďarska. A oni chytli Ukrajinci a hrozí jim okamžitě vězení a potom odeslání, jako trestanců odeslání na tu frontu. Ale co mě zarazilo, že tam byly uvedené částky, kterou ty kluci museli zaplatit, aby ty převaděči je převezli, protože nechtějí umírat. No. Tam se taky jednalo o částky 5 000 euro. Alebo dokonce 17 000. A taky ano, ještě větší částky. Jo? Oni utíkali do toho Maďarska, protože Orbán jasně řekl, že tam žádného tohohle toho kluka nebo občana, kluka, chlapa v tom braném věku nepošle. Jo, podobně jako to řekl náš ministr spravedlnosti, že u nás neexistuje, aby byli ti váleční utečenci posíláni zpět do země, odkud přišli. Maďarsko to též, takže oni je chytají na hranicích už. Je mi líto ukrajinského národa, protože, Pepo, co říkáš na názor? Každý, kdo přispívá na náboje, zbraně Ukrajině, zároveň přispívá ke genocidě ukrajinského národa. Tak to by si řekl České televizi, pokud by tě tam pustili, tak samozřejmě dostanou tam všichni psotník. Genocida, nevím, to je možná silné slovo, ale každopádně každý soudný člověk přeci ví, a říká to spousta amerických expertů. Já jsem o tom hovořil s Jeffrey Sachsem v dlouhém rozhovoru, který jsme spolu dělali. Budeme dělat další. S Gary Powersem a s dalšími prostě s mladším. I tito američtí experti vědí, že cílem války ze strany západních mocností a zejména Spojených států, pro něž ta Ukrajina je pouze bojištěm a ukrajinská armáda, ukrajinské populace, řekl bych, lidským nástrojem té politiky. Takže pro ně, já se omlouvám, že tyto síly nepočítají s nějakou bezpečností, prostě s nějakou perspektivou, ne na bezpečnosti, a s nějakou smysluplnou existencí Ukrajiny. Že se kalkuluje s tím, že to je prostě bojiště, které může být vypleněno na doraz a asistovat podobné politice jenom proto, aby nás pochválili na nějaké ambasádě nebo potom někde, až se letí za oceán nebo do Bruselu případně. To je opravdu něco šíleného. A jestli někdo vede takové hloupé řeči, jako že
když se za první republiky říkalo, u Madridu se bojuje za Prahu, to mimochodem to heslo vymyslel Klement Gottwald, takže je pěkné, když se k němu hlásí dneska protikomunistická jako garnitura a pokouší se tvrdit, že tu u Kábulu se bojuje o Prahu a tu u Kyjeva se bojuje a tu, já nevím kde, u Donbasu se bojuje za Prahu. To je totální nesmysl, naprostý nesmysl. Takže máš pravdu, že krmit zbraněmi tento konflikt při vědomí, že on nemůže dobře dopadnout ani a Česká republika z něj nemá co získat. Pouze rizika a ztráty. Nic jiného z něj Česká republika nemůže získat. Tak máš pravdu a pochopitelně jednou uteče poměrně krátká doba a já jsem přesvědčen, že ta populace, která na Ukrajině zůstane, se bude dívat mimořádně kriticky na to, na všechny ty státy, které jí dopomohly až k tomu zoufalému úpadku a marazmu, do kterého se ta země prostě řítí. Čistě v cizím zájmu. A pokud to tak si dolehne i na Českou republiku, obávám se, že nám to hrozí ve velkém, tak nevidím nejmenší důvod tomu, jak si poklonkovat, přizvukovat, podporovat to ani na ten způsob. No a to si, já jsem před mail mi někdo přeposlal z nějakých amerických novin, kde se uvádělo, že nerostné bohatství Ukrajiny v hranicích před 22. únorem 22 se odhaduje na 18 bilionů dolarů. BlackRock koupil nerostné bohatství za 2,8 bilionů dolarů od ukrajinské vlády, od Zelenského vlády, ne od Porošenkovy, od Zelenského vlády. A samozřejmě nebude chtít tato korporace o ty své investice přijít. Ona to bude chtít vytěžit a vydělat na tom. Takže tady je úplně jasné, že po konci té války bude Ukrajina vydrancovaná kvůli ziskům zahraničních korporací. A je spousta lidí na Ukrajině, kteří proto tvrdí, že oni nemají rádi Zelenského, že ho má ráda naše vláda. No to přikala nějaká Ukrajinka tady u nás. Ano, je to, říkám to s hořkým smíchem, je to tak, jak říkáš, Ukrajina byla prodána v podstatě dopředu, ano, předlužena za uši. Korporace typu BlackRock si umí pohlídat svoje pohledávky. Teď probíhá mimochodem těžký střet zákulisní, jak se ukázalo z některých německých třeba médií, kdy Ukrajina už ví, že nemůže splácet ty závazky, že to je nad její síly a doženuje se jakéhosi diskontu a říká, že by chtěla snížit výši těch závazků minimálně o 40%, ale i takový kámoši, jako je ten BlackRock, říkají, že hranice, po kterou jsou připraveni jednat, osciluje někde kolem 20%. To je nad síly Ukrajiny. My víme, že i Česká republika je spolugarantem závazku Ukrajiny. To potom bude útok na řekl bych, zájmy českých daňových poplatníků. A tam je otázka, čím to jako skončí, protože BlackRock ano, skoupil, a jeho s ním spojené firmy skoupili nemalou část zemědělské půdy ten vývoz té pšenice a všeho, to už daleka není ukrajinské, ukrajinské terno, to je prostě to je kšeft amerických společností. A máš pravdu, že prostě to je cesta do velké slepé ulice, která pro samotné Ukrajince skončí naprosto tragicky. To jim opravdu nepřeju. Já právě taky ne, protože mě nejvíc vadí to, že se podařilo konečně se podařilo to, o čem snila řada agresorů v minulosti, kteří měli chuť na velkého ruského medvěda, na slovanstvo vůbec, že se vzájemně vybíjejí dva slovanské národy. To je něco tak katastrofálního, co bych ještě před 10-15 lety, kdyby mi to někdo řekl, tak bych si poklepal na hlavu. A podívej se, kolik stovek tisíc mrtvých tam už je. Je to tragédie těchto dvou národů. Bohužel máš pravdu.
Bohužel. No chodem, objevují se nové informační, řekl bych, zdroje o tom, jak se vlastně podařilo ten kult Bandery a toho všeho obnovit na Ukrajině. A je notoricky známo, že na západní Ukrajině vliv těchto sil byl značný. Konec konců banderovci vraždili botovi u nás a tak dále. To není žádná konspirační teorie. A být jakýmkoliv funkcionářem čeho, včetně ředitele školy prostě na západní Ukrajině, ještě řadu let po druhé světové válce, bylo velké osobní riziko. Oni tam prostě řádili, říkali tomu partizánská válka, ale byla to pomsta prostě teroristická. Až Chruščov v roce 57 definitivně prosadil amnestii za všechny i válečné zločiny, nebo prostě za vše, co porušovalo sovětské zákony v letech velké vlastenecké války. Čili těm, kdo se přidali na stranu agresora, to bylo prominuto. No a ukazuje se, že tehdy začala veliká organizovaná akce pronikání těchto lidí a jejich potomků a příbuzných a tak dále do státních a stranických struktur. Ano. Což je téma velmi, velmi jaksi radioaktivní a teď na to není vhodná doba, protože kdybychom to někde rozvinuli, tak ještě by nám říkali, že snad popíráme, já nevím co. A my víme, co to je, když si vymyslí některé orgány, že my dva třeba co si popíráme. A tak si musíme počkat chvíli, ale to téma se dostane na pořad a kdo si osvojí tato fakta, tyto argumenty, pochopí mnohem z nás, jak se nakonec mohlo podařit to, co ty sám právě považuješ za velkou tragédii. Že dva sousedící a vzájemně prorostlé, velké národy slovanské, se ocitli v této děsivé prostě krvavé tragédii. Ano, je to něco děsivého, protože zase jsem četl nějaký mail, ono tady nás poslouchají i na Ukrajině, jak jsem se dozvěděl, lidi, kteří tady pracovali, tam jeden psal, že tady byl 20 let, pak se vrátil, bohužel pro něj se vrátil na dovolenou nebo na zimní přestávku, protože pracoval ve stavebnictví, tak se vrátil právě v tom roce 22, kdy to vypuklo, zpátky se sem nemůže dostat. Tak ten mi právě říkal, že ten psal teda v tom smyslu, že vůbec ten lid ukrajinský neuznává ten jejich zákon o tom, že musí mluvit ukrajinsky a všichni mluví doma rusky. A navíc, že je největší paradox, že jak na ukrajinské, tak na ruské straně fronty, válečné fronty, se rozkazy a příkazy vydávají v ruštině. No, tak syrský vrchní velitel ukrajinské armády přeci má sovětské školy a pochází z Ruské federace a má sovětské vojenské školy v Ruské federaci. Jasně. Pak tak to je. Přečeno. Tak vážení posluchači, první hodina našeho povídání s skvělým Josefem Skálou utekla jako voda. Vy můžete psát SMSky z příspěvky k tomuto pořadu na telefon známý, telefon do studia Beta 731 720 756. No a my se k ním potom hned s Pepou Skálou po 8:45 dostaneme. Pepo, ve 8:45 se budu těšit opět na slyšení. Ano, já také. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře a děkuji ti za nadílku například od Jiry Špinarové. Škoda, že se mi nemohl dohrát celou. Špatně jsem to naprogramoval. Tak ještě jednou dobrý večer. Hezký večer. Pepo, máme tady hodně dotazů, ale ještě dříve bych chtěl slyšet tvůj názor. Já jsem si včera přečetl, že rodiny s dětmi a osamělé důchodkyně jsou nejvíce ohroženy chudobou a spadly hluboko do úrovně podle Evropské unie kritérií chudoby. A dneska odpoledne jsem si přečetl článek nějaké mladé redaktorky novinek, podle fotky byla mladá holka, která napsala, že se neustále životní úroveň Čechů zvyšuje. Tak co si o tom máme myslet?
Zvyšuje se životní úroveň některých Čechů, je to rozhodně menšina. Nedávno, Vladimíre, seriózní ústav, seriózní instituce státní dokonce, provedla analýzu majetkového rozvrstvení české společnosti. Hmm. A ty cifry jsou strašlivé. Oni rozdělili českou společnost, těch 10, já nevím, nebo skoro 11 milionů lidí, na stejné, na 5 stejných dílů numericky. To znamená, že v každém z těch dílů je 2 miliony a asi 200 tisíc lidí. Hmm. A vyšlo jim, že ta spodní pětina vlastní, poslouchej dobře, 0,7% veškerého prostě majetku, který u nás je. Zatímco ta horní pětina vlastní 84% veškerého majetku. Ano. Ale to není všechno. Těch 80 asi 2 nebo kolik je miliardářů u nás, vlastní 16% veškerého majetku. To je, kdyby jsi to převedl na procenta, tak to jsou nějaká promile, jo, 80 bohatých chlapů z 10 milionů a něco, to je naprosto nicotný zlomeček. A oni mají 16% veškerého majetku. No a to se neustále dál a dál prostě vyvíjí a graduje a tak dále. Jak může někdo napsat, že se zvyšuje životní úroveň? Musí být buď retardován velmi, anebo musí být natolik prodejný, že je ochoten podobné nesmysly prostě vykládat. Ale já, Vlado, jestli jsem si vzal slovo, když dovolíš, já bych kratičce rád dořekl dvě témata, která jsme nakousli v první části, a pak pojďme na ty otázky. První, ty jsi jmenoval, nebo uváděl argumenty pana Skalického, já jsem uváděl signál ze Španělska. Já teď řeknu strašlivou větu, ale ona možná, byl bych rád, kdyby byla velkým omylem. Já bych se nerad dočkal toho, abychom my antifašisté museli, protože jsme antifašisté, emigrovat z České republiky. Hmm. Tuto větu si musíme zapamatovat, protože podle mého soudu to bohužel není vyloučeno. A pokud by se to stalo, tak půjde o to, abychom to stihli včas. A za druhé k tomu, co si načí se tázal na samém počátku relace. Strašlivou spinou naší, Vladimíre, i našeho třetího spoluodsouzeného je to, že média mohou tlachat nejroztodivnější hovadiny kolem toho našeho trestního stíhání. Hmm. A česká veřejnost nemá ponětí, co se tam stalo, co je uvedeno v rozsudku, co je uvedeno v našich odvoláních a dovoláních a stížnosti a tak dále. Já se neustále radím s našimi právními zástupci a tážu se, zda se z tohoto hlediska nedopouštíme zásadní chyby. A oni mi říkají, že není třeba jako dráždit ten soud a tak dále, a že zbytečně bychom ty věci hrotili. Tak já nejsem právník, tak si to respektuji, toto stanovisko, ale chci říct jedno. Pokud snad ústavní soud rozhodne, abych tak řekl, v náš prospěch, tak samozřejmě je to všechno vygumováno. Hmm. Pokud ne, tak já myslím, Vladimíre, že my sotva můžeme strpět to, že by se česká veřejnost vůbec nerozvěděla, jak to bylo. Ne z nějakých našich komentářů, ze suchých textů, rozsudků, žalob a našich argumentů, našich odvolání a dovolání. Já si myslím, že ta chvíli jednou nemůže nepřijít. Tak ano, máš pravdu a u našim posluchačům na našem archivu najdete záznam celého prvního jednání soudu, když nás soudil pan Hübner a odsoudil. Tehdy jsme dostali 8 měsíců na 5 let, tak celý ten záznam najdete na našem archivu a mám dojem, že tam najdete i to druhé pokračování tohoto soudu. Jo, že to je nahrané a máme to tam všecko. Ano. Jo, takže každý co lidé nemohou znát, Vláďo, pro mě, že skáču do řeči, jsou samozřejmě ty zdrcující důkazy, které my jsme tomu soudu předložili. Ano. A nebylo nám umožněno je jak si projednat. Až se veřejnost jednou seznámí, co se v těch důkazech uvádí, tak si myslím, že to všechno dostane úplně jiný rozměr, tvar a tak dále. Jsou lidé, kteří nám drží palce a jsou to opravdu lidé, kteří mají to, ten postoj, pozitivní postoj k českému lidu, k české vlasti, tak ty nám drží palce a ti říkají,
že se ještě dožijeme jednou toho, že budeme rehabilitováni. Já bych byl rád, aby nás rehabilitoval ústavní soud, protože je do očí bijící a dokonce se o tom mluvilo v Evropském parlamentu, ano, že u nás došlo k soudnímu procesu, kde obviněné straně nebyl přiznán jeden jediný důkaz v její prospěch. Dokonce nesměl být projednán. A nesměl, ano, nesměl být projednán. Když jsem o tom, já teda jsem tam nechtěl moc hovořit, ale jestli si pamatuješ, jak jsem tam vehementně chtěl prosadit ten dokument profesora Hájka, no jistě, no. Tak co mi říkal ten Hübner? Že jestli nepřestanu, že mi sebere slovo. Něco na ten způsob, no. Tam je panická hrůza pravdy. Demokratickou diskuzi na toto téma. Já jsem mimochodem několikrát vyzval veřejně ty tři docenty, kteří se psali, ano, oni žalostné posudky znalecké, oni nejsou znalecké, oni jsou nižší kategorie, odborné nebo jak, že je vyzývám k diskuzi veřejně, že si to klidně sám s nimi rozdám. Jak si na základě svých důkazů proti tomu, co se psali do těch lejster. Ale samozřejmě na to žádná odpověď nepřišla. Já jsem nechtěl to téma už rozmazávat. To stačí, myslím si, Vladimíre, pojďme dál. Tak já mám tady telefon, tak já mám první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, tady Václav Marian z Kázně. Už dlouho jsme se neslyšeli, tak vás zdravím i pana Skálu. Dobrý večer. Hlejte, já bych se navázal na tu... Haló, slyšíme se? Ano, posloucháme vás. No, takže já bych chtěl navázat, jak jsem vás poslouchal, na tu volební politiku, takovou volitelnu. Já jsem si všiml jedné věci. Koaliční partneři vlastně, to je ta šestí demonice, že jo, tak ty na sebe vlastně nepoukazují, jak jsou špatní, kdo co dělá špatně, kdo co dělá dobře. Ne, vlastně to, kdo dělá dobře, co dělá dobře, to poukazují. Topka je nejlepší, ODSka je nejlepší. Všichni vlastně se chválí navzájem. Co dělá opozice? Opozice to dělá přesně naopak. Lidem ukazuje, jak jsou proti sobě. Pan Reichl, paní Konečná, je v tom úplný majstr. Dokonce paní Konečná vlastně poukazuje přímo proti SPD, proti panu Okamurovi. Dokonce si vytahuje z Okamurovo politický nebo volebního programu nějaký ty v kontextu, nějaký ty kontexty a poukazuje, že to je její nápad. Přitom jsou to nápady pana Okamury. Moc dobře jsem si to všiml, nebo pan Reichl, ten v žádném případě se SPD. Paní Konečná to samý, v žádném případě se SPD. Oni se před veřejnosti jeden na druhýho prostě obořujou, pomlouvají se. A to přece nejde tohleto. Místo toho, aby pomlouvali vlastně Fialovo a Fialovo zatracenou vládu, tak oni pomlouvají vlastně před volbama sami sebe. Spojence. Ty vlastenecké strany se vlastně pomlouvají a hází na sebe špínu. Když si to vemte, paní Konečná, když byly volby před tím, než to vyhrál Fiala, tak když byly ty volby před těma dvouma lety, nebo 21. No tak co řekla paní Konečná veřejně? Veřejně řekla, že s panem Okamurou už životně nepůjde na do koalice, protože to je extremistická strana. Paní Konečná, já ji nechci nějak moc kritizovat, ale prostě měla by si uvědomit, že pokud, a měli by si to všichni uvědomit, tak pan Reichl, který z SPD nechce, tak paní Konečná, který nechce, tak prostě všichni ty vlastenci, který nechtějí, tak by si měli uvědomit, že jinak prostě Fialu nedostanou a Fialovou vládu nedostanou, oni se prostě musí spojit. A pokud se nespojí, no tak to nikdy nevyhraje. Můžeme tady polemizovat o tom, kdo to dělá špatně, ale nikdy to nevyhraje, že jo? Nikdy voliči vlastně budou volit jenom ty, kdo se chválí, kdo se usmívají. Pan Okamura dělá v televizi a všechno možný, prostě, aby jim dokázal, jak prostě špatně vládnou. Fiala se mu směje do ksichtu, nebo ne Fiala, a ty ostatní, co tam s ním sedí, jak se mu směje do ksichtu. To je špatný. To je prostě špatný. Máte naprostou pravdu, ale já vás musím už zarazit, protože máme strašně moc otázek a málo jasně, času. Jasně, ale máte jo, pravdu. Já už jsem se chtěl rozloučit, jo? Takže si myslím, že pokud se nespojí, tak jsme... prčíci. Ano, je to tak. No, můžem čekat na to, až nás tady ty neofašisti zaberou. A ty Ukrajinci. Tak. Jo, takže mějte se hezky a poslouchám. Díky, naschle.
Já bych jenom dodal, že to, že nadávají ta opozice jeden na druhého, to je pravda, neodiskutovaná, je to chyba. Ale musíme si uvědomit, protože oni všichni loví voliče i v elektorátu těch různých jiných opozičních alternativních stran. To je celý problém. Je to chyba a já jsem už říkal, že to byla chyba i SPD, že dělala negativní kampaň, že nedělala kampaň pozitivní. Pepo? Velice krátce. Já plně souhlasím s tím, co bylo řečeno. Nekomentujeme teď osoby, to nemá cenu, to bych se musel vyjadřovat déle. Žel, ten problém je širší. Ano, jaksi vymezování se vzájemné, bohužel, platí v tom i onom gardu. A o mě notoricky znám, že jsem zásadním odpůrcem podobného postupu. Já jsem nikdy si nenechal vnutit žádnou zběsilou polemiku proti SPD třeba. Vladimír to velice dobře ví. Byl jsem do toho tlačen mnohokrát, byl jsem osočován, že se snad kamarádím s nějakými sfašizovanou pravicí a podobné hovadiny. Nikdy jsem si to nenechal vnutit a budu nadále prostě prosazovat postup, který bude vzájemně vstřícný s tím, že o sobě víme, že jsou věci, v nich se prostě nemusíme shodnout, ale společný zájem je mnohem důležitější. Vykonám proto maximum i do budoucna. A měl by to platit pro všechny alternativní strany, protože pán, co volal, měl naprostou pravdu. Pokud se nespojí úplně všechny, i když tam mají názorové rozdíly, pak tu pěti demolici neporazí a vzáje a navíc ještě až bude korespondenční volba. Tak jdeme na další otázku. Vážení pánové, prezident Putin navrhl svůj mírový plán a bude mít zájem o Oděsu a Charkov. Prosím o váš názor. Díky, Vašek. A je Zelenský prezident či ne? A Ukrajina je v EU, nebo a co Ukrajina a EU? Takže prosím, Pepo. Zkusím to také krátce. Tak samozřejmě v EU není, je váben a prostě, že ji tam vezmou. Turecko je vábeno, já nevím, jak dlouho a nikdy tam do Evropské unie nevzali. Je to takové šídítko prostě, které si myslím, že není míněno ani vážně. To za prvé. Za druhé, Zelenský podle ukrajinské ústavy prezidentem není. Vypršel mu mandát a v ukrajinské ústavě neexistuje jediná klauzule, která by opravňovala byť za války a tak dále k prodlužování toho mandátu, protože si to někdo přeje. Myslím si, že některé západní mocnosti s tím souhlasí velmi účelově, protože až se to jednou zvrtne všechno jinak, tak budou mít obětního beránka o to jako více na ráně. Být na místě Volodymyra Zelenského, tak bych tento postup nevolil, ale já těžko mohu být na jeho místě, protože naše názory jsou velmi rozdílné, když to tak řeknu. A první otázka se týkala návrhu bezpečnosti, ano. No, jestli bude mít Rusko zájem o Oděsu a Charkov. Tak, já osobně nezdílím názor, že který šíří kdejaký moula v českých médiích, mainstreamových, že Rusko chce okupovat jako Ukrajinu a nějak si ji přisvojit a tak dále celou nikoli. To tak není a vědí to i západní experti a dokonce i někteří vedoucí představitelé západních zemí to několikrát prostě dali na srozuměnou. Oni chtějí mít jakýsi bezpečnostní pás, dobře, po těch zkušenostech nebudu tady říkat, co si o tom myslím já, ale jako mnozí vědí, že tak si mají pro to určité pádné pohnutky. A na tom plánu novém je ale víc zajímavých momentů. A ten rozhodující podle mého soudu spočívá v tom, že se navrhuje už rodící se eurazijská bezpečnostní architektura, která bude kontrastní vůči tomu, co představuje dneska NATO. NATO je hierarchickou strukturou, kde rozhoduje prostě americký deep state a ti ostatní jsou v roli mouřenínů a kašpárků, kteří tačí onak prostě neposlechnou befel. To, co se odehrává na půdě BRICS, Šanghajské organizace spolupráci a řady dalších seskupení, nebude všechna vyjmenovávat, je pravým opakem. To není hierarchická struktura, to je partnerství na rovnoprávné bázi, které se snaží vycizelovat podmínky
rovné a nedělitelné bezpečnosti, což je zásada obsažená v konstitutivních dokumentech OSN a v řadě dokumentů od konce 90. let, nebude tady vyjmenovat všechny. To si myslím, že je velmi zajímavý posun. On navazuje i na de Gaulleovu myšlenku Evropy od Atlantiku po Vladivostok a tak dále. Do tohoto seskupení volného se vřazují velmi početné a ekonomicky silné a z jiných důvodů jaksi významné státy, Čína, Indie, Irán, Vietnam, a mohou pokračovat dál. Ta struktura deklaruje, že je otevřena i vůči partnerům mimo evropských či asijských, ale nikoli v té poloze, že tam může vrazit někdo nohu, jak si třeba vím, z Ameriky nebo z jiných kontinentů, a nějak si tam diktovat jakési podmínky, privilegia, prostě velitelské pravomoci a podobně. Já si myslím, že to je docela zajímavý tah na dnešní politické nebo geopolitické šachovnici. Budu ho velice přesně sledovat dál a už nyní zaznamenávám, že vyvolává velice široký a v zásadě pozitivní ohlas nejenom v euroasijském prostoru, ale dokonce i v Africe a Latinské Americe, protože ten návrh říká, že mohou být partneři samozřejmě i z jiných kontinentů, kteří k tomu budou mít nějaké sympatie, ale nikoli v pozici, že budou tam za nějaké velmocenské prostě nápady komukoli diktovat, tím spíš, že nejsou z toho regionu. Tak toto považuji za mimořádně důležité. Děkuju a za naše posluchače a já jdu na další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, moc si vás obou vážím a jsem smutná, že pan Skála není naším prezidentem. Asi by nám ho všichni záviděli. Mám pro mnoho Čechů dobrou zprávu v úvozovkách. V Bruselu se podepsala smlouva na 10 let podpory Ukrajiny. Zbraně, školení vojáků a tak dále a tak dále. Pan Babiš není vítězství, je také pro podporu Ukrajiny. Otázka pro pana Skálu. Co říkáte na pana profesora Turánka? Poslechla jsem si jeho rozhovor, který je starý 2 dny. Bojoval za lidi a teď to odnesl zdravím. Je to šílené. A co lidi? Nic. Pardon, takže ta otázka byla první, takže co ty říkáš na pana profesora Turánka? Pan profesor Turánek, jak jsem pochopil, možná jsem to nesledoval dost detailně, ale já si ho velmi vážím, to za prvé. A za druhé, on byl nějak postižen i z hlediska svého pracovně právního uplatnění. Ano, byl pochopil. On nějak vyhodil, odkud se v podstatě. A přiznám se, že mi není známo, že má znovu nějaké vážné zdravotní trable. To mi uniklo zatím. Vím, že měl už někdy před 1,5 rokem nebo kdy, když jsme spolu pracovali na těch protestech na Václavské náměstí, tak vím, že v jednu chvíli měl nějaké zdravotní trable. Přiznám se, že teď jsem nestačil zachytit. Máli nějaké teď. Tak, otázka číslo 2 od paní Mileny z Německa. Jaký je rozdíl mezi Českem a Českou republikou? Všimla jsem si, že nás v zahraničí oficiálně jako Českou republiku už neoznačujou. Moc děkuji a zdraví Milena. Tak formálně za to asi žádný. Mně ovšem se to nelíbí. Je to jako krátké slovo a dobře se to vyslovuje, ale chtě nechtě se člověku vkrádá asociace s německým pojmem Čechaj, což je nepochybně pojem, který tak zavání protektorátní přezíravostí. Takže se to z tohoto hlediska nelíbí. Na druhou stranu, oficiální název našich sousedů je Slovenská republika, běžně se říká Slovensko, to samé Rakousko, takže, ale říkám, to Čechaj, já tam mám v tom podvědomí taky. Tak my jsme přeci vládě vždycky říkali třeba Čechy a Morava, nebo Čechy, ano. České země. To je neutrální pojem, který nikoho nepřivádí k té asociaci s Čechaj. Ale Česko, obávám se, že nutně zejména u starší generace tuhle asociaci vyvolává. Přesně tak. Je moc dobře, že jste se nevzdali. Byli jste nejen nezákonně potrestáni, ale také veřejně ponížení, co zpochybňuje integritu našeho právního systému. Váš případ jednoznačně poukazuje na politický proces, který byl někým záměrně řízen a financován. Kdo má v tomto státě takovou moc, aby ovlivnil soudní řízení a potlačil svobodu projevu?
Možná bychom se měli zaměřit na to, zda vláda a justice v naší zemi skutečně plní své povinnosti s nejvyšší čestností a v souladu s demokratickými hodnotami. Taky by měl být důkladně přezkoumáno, aby se zjistilo, že nebyly porušeny základní práva a svobody. V případě, že se prokáže vaše nevina, by měl nést odpovědnost ten, kdo tento nespravedlivý proces inicioval a vedl. Orgány justice by se pak měly veřejně omluvit za způsobené křivdy a ponížení. Do studia Beta zdraví Katarína Benke. Zdravíme, děkujeme Kateřině, Kataríně za milá slova. No, není všem dům konec, já budu reagovat tak, myslím, že ano, to stačí. Není všem dům konec. Tak já zase jsem měl takovou reminiscenci, ale radši budu ticho. Dobře. Dobrý večer do studia. Zdravím ukázkového demokrata a budoucího prezidenta pana doktora Skálu. Pan Reich nevylučuje spojení se SPD. Jak pak na to bude reagovat Tomio? Rád bych se dočkal rundy Okamura, Reichel, Vondráček, Svobodní. Co vy na to? Děkuji a příjemný večer, Jiří Langmajer. O tom jsme tady hovořili, pane Langmajere, první půl hodině dost dlouho. Ano, to je jediné řešení. A já bych tam akorát nebral takové ty pofiderní strany, o kterých nemáme jistotu, zda nejsou infiltrovány a založeny jistými úředníky ze státního rozpočtu. Asi tak nějak. Já ne zcela chápu vládu, ale chci s ním zdržovat. To je samozřejmě na rozhodnutí, co já vím, Tomia Okamury a jeho kolegů z SPD a Jindry Reichla z toho PRO, ale marná slava, je to, tady se hovoří o partnerství mezi parlamentním a mimo parlamentním subjektem. A to po mém soudu samo o sobě je ne zcela jako jednoduché. Jo, ale to je na pánech, ať se zařídí, jak chtějí. Já jsem připraven s Jindrou Reichlem jednat o tom, pokud bychom se dostali do širšího partnerství rovnoprávného na mimo parlamentní scéně. Tak navzdory tomu všemu, co zaskřípalo mezi námi v uplynulých měsících, já jsem připraven s Jindrou Reichlem jednat na té mimo parlamentní scéně, ale je to na něm samozřejmě. Ano, tak další telefonát vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka, momentálně ne ze severních Čech, ale většinou ano, ale teď jsem v jihozápadních, tedy posluchačka Věra. Dobrý večer, pane Kapal, velice si vážím a zdravím vašeho hosta. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Skálo. Chci se spíš tak zeptat, takovou úvahou malinkou jenom. Prostě, jak myslíte, že prostě nevím, já jsem tady zrovna teda shodou okolností u jedných z vámech a jsou strašně moc pro vládní, pro tu pěti koalici a tak dále a pro ty informace, které jsou v mainstreamu. Ale tak si někdy se smutkem říkám, kdy se tohle vůbec obrátí a jestli se to vůbec může obrátit, když teda projde ta volba. Korespondenční volba. Jak to bude pak vypadat, nebo fakt už to nikdy prostě nepřetočíme a půjdeme nějakým způsobem takovým až špatným, až tam to může zajít. Jestli je tam někde ten bod obratu, já už bych ho strašně ráda viděla. Je to hrozně takový to, no. A samozřejmě bych ho přála i vám, aby vy jste byli taky tak, jako jak jste říkali o tom rehabilitování, no. Díky, posledně si prosím odpověď rádiu. Děkuji, paní Věro. Já děkuji, zdravím posluchače, přeji zdraví, nashledanou. Nashledanou. Díky, mám-li odpovědět, co možná stručně řeknu asi následující. Buď se podaří změnit poměr sil na parlamentní scéně, a tedy vytlačit nynější kazy světy a druhorní, prostě nevím, jak je nazvat ještě, subjekty politické, pravicové, do opozičních hlavic a tam je drže dlouhé roky. A pokud se tohle nepodaří, třeba pro zbytnělá ega některých postav na mimo parlamentní scéně a nejenom z části na parlamentní, tak potom doma hustne, Česká republika se propadá do stále vážnějších ekonomických, finančních, sociálních a bohužel i bezpečnostních problémů a to přivede naši zemi na křižovatku, kdy už to bude pro početné vrstvy našich lidí neúnosné. A pak bohužel přijde buď velká ofenziva vlasteneckých, protiválečných, demokratických, protifašistických sil, které pak se musí nějakým způsobem projevit, anebo
to bude horší a establishment a jeho zahraniční protektoři najednou vytáhnou z klobouku takové ty kravaťáky všelijaké, co si vypiplali někde na těch zahraničních univerzitách. Oni většinou umí jenom, jak říkává jeden žerteř, anglicky a na počítači. A ty prostě budou za pomoci i služeb a mocenských orgánů a tak dále vystrčeni do popředí té protestní vlny. To bohužel může být velmi nebezpečné a ještě horší by bylo, kdyby se na to šlo způsobem jako na té Ukrajině, to znamená, že by se jako dávala zelená hnědému moru. To by potom naše země se ocitlo velmi obtížné situaci a pak by asi opravdu bylo potřeba emigrovat. Já doufám, že se to nestane, ale bohužel jedno nebo druhé. Samo o sobě se to nevyřeší, to, co se na naší zemi valí. A pokud na politické scéně se nedají dohromady ty síly, které se dohromady mají dát a přitlačí i třeba lídry ANO, aby prováděli mnohem jaksi patriotičtější a konstruktivnější politiku a nekličkovali jak zajíc v brázdě, jak to dělají do teďka, tak bohužel to bude zpět k řešení na mimo parlamentní scéně a ta bývají už potom bohužel i bouřlivá, riskantní i pro život a zdraví a tak dále. Já bych stále chtěl vykonat maximum pro to, aby to tak daleko nedošlo. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, i posluchačům. A krátce, abych nezdržovala. Aby toho nebylo málo, tak Finsko jako první evropská země začala očkovat proti ptačí chřipce. Ano. A pak, jestli můžu, bych vám chtěla dát tip, pane Kapalé, na výborného experta, který to má v malíčku, přes Chemtrails. Je to Radovan Dluhý z Nespokojený.cz. To je všechno. Moc vás zdravím. Držím palce a všem přátelům pravdy držím palce a hezký víkend přeju. Nashledanou. Díky, nashledanou, taky hezký víkend. Díky, já úplně telegraficky. Já rozhodně nejsem expertem v oboru imunologie, vakcinologie a tak dále, prostě těchto velmi specifických oborů a netroufám si do toho vnášet nějaké svoje subjektivní moudra. Ale je nesporné, že nebyla dána šance dostatečná lidem, jako je třeba pan profesor Turánek, jako je paní doktorka Beková a další. Byli soustavně ostrakizováni, ostouzeni a tak dále a nebylo jim dovoleno zaujmout ve veřejném prostoru seriózní argumentaci na ploše srovnatelné s tím, co se nám vykládalo prostě ve prospěch roušek, lockdownů, povinného očkování a tak dále. To samo o sobě je signál, nebo bych nepoužíval fialových, mám na mysli premiéra slov, známka toho, že tady je něco ve velkém nepořádku. A je to porušení i elementárních demokratických prostě norem. Musíme trvat na tom, aby tito lidé dostali příležitost své argumenty uvádět, aby vládní moc musela reagovat na ty argumenty, aby je nemohla okřikovat velkopansky. A jedině tak se dopracujeme k řešení těchto otázek, které bude důstojné a odpovídat prostě zájmům České republiky a životu a zdraví nás všech. Tak mám tady další telefonát. Dobrý večer. Haló, slyšíme se? Tak tady jsem vzal telefon, ale nikdo se neozývá, neodpovídá. To vzdal asi. Takže to asi, ne, ten telefon jsem vzal, ale nic, tak jsem ho vypnul. Dobrý večer, pánové, nevíte, kde se nachází to království nebo zem, kde jsou lidé ještě normální? Svobodné rádio už jsem našel, ale tu zem zatím nevidím. Zdravím vás i posluchače Svobodného rádia, posluchač Zdeněk. Tak ideální poměry asi nepanují nikde, to já nechci tvrdit, ale víte, co je hrozný, že když třeba naši experti, obchodníci se ocitnou v zemích, jako je Turecko, jako je Irán, nemluvě teda o některých slovanských zemích východně od nás, ale samozřejmě i Čína a podobně, tak se nestačí divit, že jsme začínáme být prosmích těmto zemím. Jako, že jsme jakýsi kolektivní masochista, který si nechá ukládat naprosto šílené věci ve vlastní neprospěch, k vlastní škodě a ještě ty paláci nahoře prostě soutěží v tom, kdo to jako bude nám vnucovat a sugerovat víc než ten ostatní a honí tím kariéru. My začínáme být prosmích
svoji abnormalizaci, abych si půjčil takový pojem, i státům, o nich jsme se domnívali právem desítky let, že civilizačně nebo kulturně, nějak ekonomicky a tak dále, jsou, řekněme, na tom nikoli tak dobře, jako jsme bývali my, a dneska už je to tak. Asi tak bych odpověděl. Tak já bych jenom, jestli můžu, tak bych panu Zdeňkovi řekl fakta, že nejvíc z Evropy nejvíc utíká Švédů, protože ve Švédsku se kromě dalekého venkova v těch větších městech už nedá žít. A představte si, že největší počet žádostí je na ruské ambasádě a potom na urugvajské ambasádě. Takže Švédové utíkají na jednu stranu do Ruska a na druhou stranu daleko na druhou stranu světa až do Urugvaje, protože Urugvaj je z těch jihoamerických zemí taková nejklidnější. Jak jsme třeba viděli teďka v Bolívii, nebo kde zase byl pokus o nějaký státní přezvrat a střílel se a tak dále. Takže, ale jak říkáš, Pepo, klidná zem na tomto globalizovaném světě už není nikde. Tak a ještě tady má dodatek, to je na tebe. Pane Skálo, není BRICS plán B dolar? Dolar se vyčerpal, tak jedeme na novo s BRICSem. Posluchač Zdeněk. Jsem dodatek ptá. Jsem možná nescela pochopil, jak plán B... Globalistický. Jestli to mělo... Tak, no, globalistický. Je to protiváha té dolarové despocie. Ano. To prostě tak je. Že tam možná rejdí nějací šejdíři a intrikáni, kteří by to chtěli ohnout určitým směrem, to je možné, ale fakta skutečně důležitá hovoří především o tom, že letos už zřejmě na summitu BRICS v Kazani někdy na podzim tohoto roku má být učiněn další významný krok k posílení nezávislosti členských zemí BRICS vůči prostě tomu dolarovému systému a všemu, co s tím souvisí, to znamená Mezinárodní měnové fondu, Světové obchodní organizaci, Světové bance a tak dále. A tak vůči celému tomu, co dřív se říkal, tomu říkalo Washingtonský konsensus. Takže já osobně si myslím, že tyto země dělají vše pro to, aby tu dolarovou despoci postupně zkrotili a nakonec prostě vytlačili tam, kam patří. Tak tady mám několik dotazů od jednoho, takovému ten prostřední. Zdravím ohledně toho eurohujera Turka. To není nic jiného než marketingový produkt. Tohle mohli volit jen pitomci, kterým nedošlo, že je to Bčko ODSky. Však on se tomu chlapci árijského vzhledu, jeho mentor Vondra, se kterým pravděpodobně skončí ve stejné frakci, vysvětlil, že Green Deal, respektive zákaz spalovacích motorů, zrušit nejde. Tak, a jsme tam, kde jsme byli. Co myslíte, jak se tento skokan postaví k evropské mobilizaci, až se o tom bude hlasovat? Já myslím, že když se bude chtít po nás, abychom mašírovali Drangnach Osten, to Filipovi bude, nechci říkat u čeho, to bych byl zprostý. Hezký večer, Jiří z Vysočiny. Tak už jsme tady říkali, že celý ten subjekt je jakýmsi Bčkem ODS, no, respektive je Bčkem původní ODS s významným, řekl bych, zastoupením v tom zákulisí zázemí Václava Klause, který staršího, který ani neskrývá, že tam má prostě svoje sympatie a tak dále. A já jsem to tak pochopil, že je snaha polít živou vodou nějakou část ODS, tu část, která se úplně nezdiskreditovala, a najít jí nějakého partnera prostě v podobě tohoto seskupení Filipa Turka, tedy motoristů a přísahy. Nevím, jestli se pánu podaří z těchto dvou subjektů slepit nakonec většinu v parlamentu, ale pochopil jsem, že někdo takový cíl má. Ano. Tak další dotaz, nebo spíš připomínka. V poslední době začínám kolem více a více slyšet nebezpečné, konspirativní, nenávistné, dezolátní a ohavné proruské názory, že v čem nám komunisti celou dobu lhali. Takže to se ukázalo být pravdou. Co myslíte, pane Skálo?
Samozřejmě se mi vždy příslušně pokáral. Hlásit se to zatím ještě nemusí. Snad. Zdravím, Petre S. Předpokládám, že to je míněno ironicky. Ano, je. Já ho znám, pana Petra. Tak je to jako míněno ironicky. No já myslím, doveďme to do důsledku. Někdo říká, že je třeba odhalit ty skutečné troly, ty nejvíc zakopané v našich strukturách všelijakých státních a ukázat, kdo všechno tu je agentem FSB, GRU a tak dále. Možná by to pročistilo politickou scénu, kdyby se tenhle klacek začal, jak někteří požadují, uplatňovat vůči některým tvářím na české politické scéně, které se ksichtí velice sebevědomě a myslí si, že jim patří svět. Možná by to otřáslo jejich důvěru. V životopise některých z nich pravda jsou etapy a prvky, na nich se taková argumentace dá poměrně snadno postavit. Tak, další. Dobrý večer. Dnes vyšlo, že Česká republika dává na dělostřeleckou munici pro ukronacistický režim cirka 870 milionů korun. Už dříve nepochybně až několik desítek miliard korun ze státních prostředků, tedy prostředků daňových poplatníků, šlo na zbraně ukrajinské chuntě. V tomto konání chamradě vládnoucí České republice spatřují nejméně porušení práv při správě cizího majetku. Budou ti defraudanti cizího za to jednou souzení? Co myslíte, ptá se Jirka z Pardubic. Já jenom, než budeš hovořit, bych dodal, že podle slov o tom je Okamury a SPD za rok 2023 a do nějakého dubna, myslím roku 2024, vydala Česká republika na zbrojení pro Ukrajinu už více než 100 miliard korun. Jo, takže je to samozřejmě včetně peněz, včetně záruk za úvěry a včetně zbraňových systémů přepočtených na peníze. Tak, prosím, Pepo. Tak je notoricky známo, že když i ministr Jurečka chtěl dodržet zákon a valorizovat penze adekvátním způsobem, který k němuž teda zákon zavazuje, tak za ním přišel jiný ministr a udeřil pěstí do stolu a řekl mu, že prostě to není možné, protože on potřebuje desítky miliard korun na oni zvláštní prostě kousky směrem k Ukrajině. Já nevím, co z toho jednou vyplyne, že to je v rozporu s českým národním zájmem absolutním, tak to soudný člověk ví, že to je velmi pravděpodobně v rozporu s celou řadou docela zásadních paragrafů českého právního řádu. To mnozí tvrdí, já nejsem právník, ale jaksi nenašel jsem adekvátní polemiku, která by to vyvrátila. Co se z toho jednou vyvrbí, až se situace změní, nevím, ale dovedu si představit, že někteří z těchto panáků budou opouštět Českou republiku ve velikém chvatu. Pokud, Pepo, tady nenastane toužebný plán Evropské komise a paní Ursuly von der Leyen a to, že tady vzniknou urychleně a touží potom i TOP 09 a Piráti, že tady vzniknou Spojené státy evropské s tím, že z národních států se stanou pouhé provincie, kde bude jenom místní správa bez jakékoliv možnosti, jakéhokoliv rozhodování. To nám totiž taky hrozí. To je hlavní cíl Evropské unie. Udělat spojené evropské státy pod vládou nikým nevolené Evropské komise progresivistů a globalistů. Tak to se v podstatě začíná stávat realitou, to by se nezačínalo od nuly, to máš pravdu, ani náhodou. Nicméně politika je ve finále o zájmech a politika, kterou provádí Brusel a vládnoucí kruhy zemí, kterým Brusel říká pane, je natolik agresivní vůči většinovému zájmu Evropanů, byť různou měrou a různým způsobem. A začíná se to projevovat i v Německu, Francii, prostě, že lidé si to uvědomují a začínají jak si zvedat hlavy. Že já si myslím, že pokud by se stalo to, co říkáš, na doraz, tak to vydrží jenom pár historických vteřin. To je naprosto chatrná konstrukce, která je natolik, jak říkám, nepřátelská vůči
v životním zájmu, klíčovým životním zájmu většiny Evropanů, že dřív či později si musí nabít zobák. Já jenom bych připomněl, co říkala Margaret Thatcherová, kterou nikdo nemůže nazvat levicovou političkou, která, když byla seznámena s tezemi Evropské unie, tak řekla, pokud vznikne Evropská unie na těchto základech, to znamená na tom, co je v Maastrichtské smlouvě, Lisabonské smlouvě a tak dále, na tom, co se teď děje, tak je to konec Evropy. A ten konec Evropy se blíží. Pepo, co říkáš na to, že například ve Velké Británii prorůstá už do státní správy tak vehementně ten muslimský prvek, že v podstatě už se tam začíná uvažovat o změně ústavy Velké Británie. Británie provádí z tohoto hlediska naprosto sebevražednou politiku, podobně jako třeba Francie, kde už opravdu zastoupení lidí s odlišnou kulturou, náboženstvím, ambicemi, prostě vůlí po nastolení úplně jiného právního řádu, než který by odpovídal evropským nějakým tradicím a hodnotám a tak dále, je obrovská. A protože natalita, porodnost v těchto etnických skupinách je mnohonásobně větší než v původním jaksi populaci zemí, jako je Británie a Francie a podobně, tak poslední některé závěry ukazují, že desítky procent a někdy nadpoloviční dokonce většina třeba dětí ve školách už je z toho mimo evropského prostředí se všemi tady v zásadě muslimského vyznání a orientaci životní a tak dále. To je velmi nebezpečné, já s tím souhlasím a velmi pěkně o tom píše Petr Hampl ve svých knihách, už ji napsal několik na tohle téma a on má takové pěkné jízlivé koncovky, tam jedna třeba říká, že půjde-li Evropa touhle cestou ještě nepříliš dlouhou dobu, takže během několika málo desítek let, řekněme do poloviny tohoto století nejpozději, se propadne do takového marazmu, že bude moci nabízet okolnímu světu pouze blonďaté prostitutky. Je to hrozná věta, ale obávám se, že míří docela produktivním směrem ve smyslu teda poznání, nikoli reality produktivním. Máš pravdu, Vladimíre, to je sebevražda civilizační a ti, kdo ji páchají, tak by z toho jednou měli prostě nést odpovědnost, pokud se podaří ještě zabránit tomu, aby se z toho nestal nevratný proces. Tak já si myslím, že to byla nejlepší slova na závěr dnešního pořadu, protože už máme 21. hodinu. Pepo, já ti moc krát děkuju, že si tady zase si se mnou a s našimi posluchači popovídal. Omlouvám se těm posluchačům, na které se nedostalo s odpověďmi, nebo se nedostalo na telefon, protože ono to je vždycky složité. A já se budu zase těšit, že někdy příště se ozvu a zase si takhle popovídáme. Ale na závěr musím jednu věc. V sobotu se koná na Novotného lávce akce pana senátora, bývalého senátora Jaroslava Doubravy. Jseš tam pozvaný, Pepo, jdeš tam taky? Teď si mě šokoval, já měl za to, že to je v pátek. Jo, takže to je zítra v pátek. Já nemám pozvánku tady, tak já jsem to lovil. Já mám podezření, že to je zítra ve 4 a já jsem s Jaroslavem samozřejmě velký kamarád. Já vím, právě proto se ptám, takže já s tím počítám, a teď si mě rozvyklal. Ne, máš pravdu, je to v pátek. Tak. Velice rád se toho zúčastním, Jarda je skvělý člověk. Tak ho pozdravuji od nás. Zaslouží si podporu takhle. A já chci na závěr poděkovat za pozvání, budu rád se účastnit těchto relací, víš, že to trvá už dlouho a vždycky já jsem si to také vždycky užil. A chci moc poděkovat těm posluchačům, kteří vyjádřili na naši a na moji adresu tolik milých slov, prostě... Kdybych byl ženská, musel bych se začít červenat. Takže moc děkuji, zachovejte nám přízeň. I já se pokusím jít dál cestou, která, řekl bych, bude vyvolávat také si naděje oprávněné v lidech, kterým už to leze všechno krkem a rádi by se propracovali k nějaké změně. Podpořte nás, je potřeba prostě být neustále, být třeba neviditelném spojení a razit zásadní změnu v této zemi.
Tak a ještě jednou z Novotného Lávka, pátek 16 hodin. Pepo, díky moc, ode mne to je také všechno a já se s vámi loučím a přeji vám krásný víkend, protože zítra nevysílám, tak vám přeji krásný víkend a mějte se hezky. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo od dneska od Pepy Skály všechno. Já se s váma taky loučím a přeji dobrou noc.